Další příspěvek má Martin Farmačka, nebo první svůj příspěvek v tomto bodě. Dobrý den, Farmačka Martin. Ano, jak řekl můj předřečník pan Kost, doplním, že pan Frej, když působil na radnici s ANO a STOP, tak nebyl už členem HP 15, neboť tu ideologii prostě HP 15 zradil, nechal se koupit a tak dále, pracoval pro vás. Čili, pane Prokope, je to už dlouho, ale tak to je a my jsme s panem Frejem od té doby samozřejmě nekomunikovali a nebyl to náš člověk, čili odmítáme za ně odpovědnost. Zpátky k Sandře. Hodně se tu oháníte, vy zastupitelé bývalí koaliční, těmi lidmi. Ti lidé žijou v okolí Sandry a tam to mají těžké. Já se tam kolikrát za poslední 4 roky jste s těmito lidmi z okolí Sandry sezvali diskuzi, vyzvali je k tomu, aby někam přišli a vyjádřili se k té Sandře, kterou v okolí mají, co s ní bude, jak tam vidí. Já myslím, že ani jednou, není to žádný výstup, žádný záznam, pozvánka také žádná nebyla nikde ani na Facebooku, ani žádný občan, který natočil. Bohužel není z toho vůbec nic, protože takové setkání se nekonalo. O tom to celé je, ti lidé, které tu údajně zastupujete, kteří vás oslovují, tak ti lidé nebyli k tomu dialogu vůbec vyzváni. Vámi, co 4 roky jste tam byli. A v podstatě jste tu diskuzi o té Sandře vy sami odmítali, protože HP 15 minimálně 8krát, ano, to jsou ty záznamy, pane Sedek, ty moje filmečky, minimálně 8krát otevíralo bod Sandry na zastupitelstvu a ptalo se vás, kolik to bude stát, jaký je ten proces, co se děje s tou střechou, kterou tam, já nevím, 7 let teče, vy to víte. O tom to celé bylo a teďka tady sedíme a vy, kteří jste tam tu Sandru 4 roky kaučovali, manažovali, k tomu máte vaše vzdělání, vaše školy, dobře vám tak, já vám to přeju. Tak to bylo k tomu, že ta Sandra je ve stavu, v jakém je. Já jenom, abyste si uvědomili, že ono nestačí říct jenom, že teďka teprve pracovat začnete. To jste prošvihli. Vy jste 4 roky měli úplně všechno na vaší straně. Měli jste většinu, měli jste podporu odboru, měli jste rozpočet, měli jste i právníky na vaší straně, jste luskli prsty, jednou jste hlasovali, bylo všechno. Pan Křiváček také pomáhal, ač neřekl ani slovo. Měli jste úplně všechno, ta Sandra je v tom stavu, jakém teďka je, v tom tristním stavu, který vy tu kritizujete. Tak asi takhle to je mezi námi, co bylo a co je. Měli jste dokonce i podporu mlenského lidí a dokonce extremistů, kteří tu byli s námi. I to nepomohlo, i ta 33 nebo kolikátka, 30, k ničemu nebyla prostě. A teďka tady o tom se bavíme už 2 hodinu a tohle to musí zaznít. Chtěl se vám tady trochu naložit s těma klipama, pustit vám tady pár těch klipů, jak to bylo během projednávání té Sandry. Jak jste se nechtěli bavit ani s lidma, kterými se oháníte, ale ani s námi z HP 15. Vy osobně uznáváte, že Sandra nestojí teďka za nic, že je v fozovkách zvoraná, to říkám kvůli těm lidem, aby pochopili, že tento výraz je tady správný. A že v podstatě, nechce být škodolibý, ale ti voliči, které zastupujete, nebo kterými se oháníte, tak oni to i vidí a ví, co jste pro ně neudělali, či udělali a o těch volbách vám to sdělili. S výjimkou teda jednoho hnutí, nebudu jmenovat. Zbytek prostě pohořel. Tečka, hotovo. Jo, co budu říkat, respekt prostě. Ještě jedna taková věc zajímavá, tady zazněla nějaká informace o petici. Kdo má z vás bývalých koaličníků nějakou petici občanů na podporu Sandry? Vy máte? Ondra zvedá ruku, pochybuju, že by hnutí ANO tu petici nechalo si jenom pro sebe. Já bych se taky klidně připojil na s tím problém, samozřejmě, pokud ten text by byl nějakým způsobem zajímavý. Ale s tím peticemi, prosím vás, jedině petice a podpis lidí je to, že máte mandát za ně jednat. Že víte, kdo, kolik a odkud a co chtějí. Protože jste s nimi do nějakého kontaktu vešli prostě. A ještě jedna věc, důležitá, ale už nemám čas, já si dám ještě jeden příspěvek, prosím vás. Děkuji moc.